Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Tohle video bude s Líbou, s mým koníkem. A dneska zkusíme jenom něco lehkého, kolečka, souvání. Jo? Tak pojď. Hej! Tady si děláme kolečko na pravou stranu. Zkusíme jak to vysvětlíme. Jdeme, Líbo. Jdeme. Ještě. Tak šikulka. No jo, dostaneš, no. Tak šikulka. Tak si otočíme, pojď. Pojďko na levou stranu. Jdeme. A prováme 3 kroky, pojď. Líbo, 3 kroky, pojď. 1, 2, 3. Paša. Zkusíme něco bez vodítka, jestli za mnou přijde. Stůj. Zůstaň. Líbo, zůstaň. Jsme tak dlouho netrénovali. Zůstaň. Zkusíme jenom krátce. Zůstaň. Pojď sem za mnou. No pojď, hanem. No pašák je to. Pašák. Tak pojď. Jdeme. Líbo. Tak pracuju. Tak pojď. Na konci. Páša. Pojďme jezdit, no. Tak jak si dáme teď to video. 1, 2, 3. Jdeme. Pojďte. Fuj. Jdeme. Pojď. Pojď. Zůstaň. Ne. Zůstaň. Pojď se mnou, pojď. No jdeme. Tam se šikulka. Tak, no doufám, tak to bylo všechno, dneska je trošku jiný. No tak, a teď se budeme ptát na otázky ohledně mě a lidí, jdeme to představit. Tak jsem říkala. Takže chtěla bych se zeptat, jo, jaký prostě pamlsky používáš pro koně za odměnu? Používám takovýhle granulky na imunitu. Počkej, musím vytáhnout kapsy. Takovýhle a dávám to pomalu, protože jinak bych na to zvykla ke mně tlousat. Takže to dávám takhle pomalu. A kolik mu je? Můžu se zeptat? Je mu 9. Aha. Pardon, A
jezdí na, jezdíte i na něm vy? Jezdím na něm pořád, skoro. Dobře, tak asi vše. No a kdyby vás to zajímalo, tak je to parkovák, skáče. No je to z kukoviku a je to hnědák, no, tak jak vidíte. No tak to bude asi všechno. Tak ahoj.